Dobrý den, jmenuji se Martin Dejdar, jsem herec Studia Y a jménem všech pražských studentů a umělců zdravím vaše shromáždění. Na vaši žádost jsme přijeli vás pozdravit sem do Hořovic a chtěli bychom vás seznámit s programem Občanského fóra, které bylo ustanoveno včera v 18 hodin, to je 26. listopadu 1989. Jmenuje se Co chceme a jsou to programové zásady Občanského fóra. S nimi vás seznámí můj kolega Jiří Ekonomické a politické krizi. Tato krize je svědectvím neúčinnosti dosavadního politického a ekonomického systému. Byly vyřazeny téměř všechny mechanismy nezbytné proto, aby společnost vhodně reagovala na měnící se vnitřní i vnější podmínky. Po dlouhá desetiletí se nerespektovala samozřejmá zásada, kdo má pravomoc, musí nést i odpovědnost. Všechny tři základní moci ve státě, moc zákonodárná, výkonná a soudní, splynuli v rukou úzké vládnoucí skupiny, složené téměř výhradně ze členů Komunistické strany Československa. Tím byly rozvráceny základy právního státu. Monopol KSČ na obsazování všech významných míst vytváří nespravedlivý bazalský systém, který ochromuje celou společnost. Lidé jsou odsouzeni k roli pouhých vykonavatelů příkazů mocných. Je jim upírána řada základních lidských, občanských a politických práv. Direktivní systém centrálního řízení národního hospodářství očividně selhal. Slíbená přestavba hospodářského mechanismu je pomalá, nedůsledná a není provázena nezbytnými politickými změnami. Tyto problémy se nevyřeší záměnou osob v mocenských pozicích nebo odchodem několika politiků z veřejného života. Občanské fórum proto usiluje o tyto programové cíle. Za prvé právo. Československá republika musí být právním demokratickým státem v duchu tradic československé státnosti a v duchu mezinárodně platných zásad, vyjádřených především ve Všeobecné deklaraci lidských práv a v Mezinárodním paktu o občanských a politických právech. V tomto duchu musí být vypracována nová ústava, již budou zejména přesně upraveny vztahy mezi občany a státem. Tuto ústavu ovšem může přijmout jedině nově zvolené ústavodárné shromáždění. Výkon občanských práv i svobod bude spolehlivě zajištěn rozvinutým systémem právních záruk. Nezávislé soudnictví musí zahrnout i ústavní a správní soudnictví. Celý československý právní řád bude třeba postupně uvést v soulad s těmito principy a zajistit, aby zavazoval nejen občany, ale i orgány a funkcionáře státu. Trváme na tom, aby byly napraveny křivdy, ke kterým v minulosti došlo v důsledku politicky motivovaných persekucí. Za druhé, politický systém. Požadujeme zásadní, důsledné a trvalé změny politického systému naší společnosti. Musíme nově vytvořit nebo obnovit demokratické instituce a mechanismy, které umožní skutečnou účast všech občanů.